zeptali jsme se za vás, co bude s bývalou ubytovnou na Vrchlického ulici. Letošní Tříkrálová sbírka je spočítaná, je opět rekordní. Už teď můžete podávat nominace na ocenění nejlepší sportovec roku. Fotbalový turnaj těch nejmenších. Hraničtí házenkáři a florbalisté bojovali se soupeři z Kopřivnice. Dobrý den, jsme tady opět s dalším hranickým vysíláním. Dnes začneme reportáží z našeho cyklu Zeptali jsme se za vás. Tentokrát jsme se zajímali o to, co bude s bývalou ubytovnou na Vrchlického ulici. Jsou možné čtyři varianty. První je rekonstrukce stávajícího objektu a drobná dostavba. Druhá varianta, rekonstrukce stávajícího objektu a velká dostavba. Třetí varianta, demolice toho stávajícího objektu a dostavba menšího bytového domu. A čtvrtá varianta, demolice stávajícího objektu a dostavba velké bytovky. Od okamžiku, kdy město přestěhovalo nájemníky této ubytovny na novou ubytovnu na Jasle, která byla zrekonstruována, tak jsme samozřejmě začali přemýšlet, co s touto budovou. Bylo zpracováno několik studií a několik návrhů, kde bylo uvažováno jednak o nějakém komunitním bydlení, sociálním bydlení, nebo případně možná i družstevním bydlení, byl ve hře i dům s pečovatelskou službou. Na základě těchto studií jsme ale bohužel narazili i na některé limity v tomto území. Jedna z nich je silnice 147, která má samozřejmě některé ochranné pásma a to nás limituje v tom, jak velkou budovu tam můžeme postavit. A další limitou, která se objevila, tak je územní plán, kdy v současné době územní plán nám umožňuje v této lokalitě postavit zase pouze ubytovnu. V tuto chvíli tedy se zpracovává změna územního plánu a součástí této změny by měla být i možnost postavit zde jinou formu bydlení, takovou, jakou si představuje město Hranice. Z návrhů, které nám byly v minulosti předloženy a představeny, se nám samozřejmě nejvíc líbí možnost nějakého komunitního bydlení a případně družstevního bydlení. Za předpokladu, že bude územní plán hotový v letošním roce, nejpozději v příštím roce, tak se můžeme v našich úvahách a projektech posunout dále. Co však v současné době můžu s jistotou ale říct, takže na základě studií, které jsme nechali udělat, z nich jednoznačně vyplývá, že levnější nebo efektivnější, ekonomičtější varianta je ta, že budovu zdemolujeme, abychom mohli postavit novou, protože ta stávající, tak jak je dispozičně řešena, a ta oprava je vysoce nerentabilní. Samozřejmě se nabízí otázka, kdo by byl případným investorem nějaké výstavby, která by tady mohla vzniknout. V tuto chvíli jsou vypsány nebo budou vypsány nové dotační tituly přes Ministerstvo pro místní rozvoj, které my samozřejmě pečlivě budeme sledovat, ale nebráníme se samozřejmě ani nějakému společnému projektu s některým developerem, ale samozřejmě to bude pod velice důslednou kontrolou města, tak aby nám tam nevznikla nějaká další ubytovna, kterou tam samozřejmě nechceme. Samozřejmě, že město nečeká, jak dopadne případná změna územního plánu, protože tam víme, co chceme, ale my se připravujeme na možnou budoucí výstavbu a v tuto chvíli řešíme i na základě dotačních titulů, které jsou vypsány v tuto chvíli, nebo které víme, že budou vypsány, naše možnosti. A nemusí to být samozřejmě jenom o tom, že město bude samotným investorem s těmi dotačními tituly, ale nebráníme se ani případné spolupráci s cizím vlastníkem. Letošní Tříkrálová sbírka skončila. Obsah téměř 300 pokladniček už je spočítaný. A konečný součet opět překvapil. Tříkrálová sbírka nás letos opět potěšila, lidé byli vstřícní a štědří a podařilo se nám překonat loňský rekord a vybrali jsme na území celého hranického děkanátu 1 909 009 korun.
Z výtěžku Tří králové sbírky budeme opět podporovat činnost Charity Hranice. Část výtěžku bude sloužit na pomoc lidem, kteří jsou v nouzi, rodinám s mnoha dětmi, osamoceným matkám a starým seniorům, kteří jsou opuštění. A budeme také kupovat jako každý rok kompenzační pomůcky a podpoříme naše sociální a zdravotní služby. Děkujeme všem našim dobrovolníkům, kteří se do sbírky zapojili a chodili za Charitu Hranice neúnavně koledovat celých 14 dní od 1. do 14. ledna. A také děkujeme všem štědrým dárcům, kteří naše krále štědře obdarovali a přijali je ve svých domovech. Oceňování nejlepších sportovců za loňský rok se už opět blíží. Už teď můžete i vy podávat nominace. Jako každý rok vyhlašujeme i letos tradičně anketu o nejlepšího sportovce minulého roku. V této anketě je možné nominovat nejlepší sportovce, nejlepší oddíly i případně i významné odchovance, kteří se prosadili nejenom v hranické nebo v okresní úrovni, ale i na celostátní úrovni. Mohou se tam ocenit i významní dlouholetí trenéři, případně činovníci. Přesné podmínky této ankety naleznete na webových stránkách města. Z těch podmínek bych vypíchl hlavně tedy termín, to znamená, že ty návrhy na nejlepší sportovce se mají podávat do pondělí 27. února. A druhou věc, kterou bych chtěl vypíchnout, pro vlastně představení těch sportovců potřebujeme několik fotek nominovaného sportovce i z popisky, abychom mohli toho sportovce všem zúčastněným dobře představit. Poradna SOS, neboli Poradna Sdružení obrany spotřebitelů, funguje v našem městě už téměř 10 let. Pomáhá řešit spotřebitelské problémy nejen občanům, ale i podnikatelům. Rada města se na svém posledním zasedání v roce 2023 mimo jiné zabývala i podporou poradny Sdružení obrany spotřebitelů Moravy a Slezska. Schválila poskytnutí dotace ve výši 20 000 korun. Tato poradna funguje jednou měsíčně, každou první středu v měsíci tady v prostorách městského úřadu v Hranicích na zámku a poskytuje zdarma poradenství lidem, kteří mají problémy jak s energiemi, mají problémy například s reklamacemi, se smlouvami, s odstoupením od smluv. Poskytují jim vlastně zdarma poradenství. Je zajímavé i to, že Hranice jsou jedním ze dvou měst v rámci celého Olomouckého kraje, kde město podporuje tyto aktivity a kde takováto poradna ještě existuje. Kromě Hranic už je to pouze Olomouc. Poradna Sdružení obrany spotřebitelů Moravy a Slezska v Hranicích působí už téměř 10 let. Mohou se na nás obracet spotřebitelé a podnikatelé, kteří řeší jakékoliv problémy ohledně vzájemných smluv, to znamená, ať už se jedná o smlouvy kupní, smlouvy o dílo, smlouvy na dodávky energií, smlouvy s bankami, pojišťovnami, smlouvy o zájezdech a podobně. Potřebitelé se na nás mohou obracet zcela zdarma díky podpoře města Hranice, a to vždy první středu v měsíci od 13 do 17 hodin na zámku. Během měsíce potom každý pracovní den mohou využít telefonickou linku bezplatnou na čísle 608 722 582. A pro ty, kteří raději využívají elektronickou formu, tak nám mohou napsat i e-mail na adresu poradna@sos-msk.cz. Závěr vysílání bude dnes patřit sportu. Podíváme se nejdříve do nové sportovní haly v Drahotuších na fotbalový turnaj těch nejmenších fotbalového potěru. Dneska pořádáme jeden z mála halových turnajů, kterou máme možnost tady v zdejší škole v Nové Tělocvičně pořádat. Celkem nás je tady 6 družstev. Přijeli tady hráči z Polanky, hráči z Orlové, kolegové z Přerova a potom dva týmy dovezl Slavia Kroměříž.
jsou to ty nejmenší kategorie, které jsou, a jsme rádi, že můžeme tady tu možnost toho turnaje uspořádat. Samozřejmě je to fotbalový potěr, který přijel z těch týmů, který jsem říkal, a zimní sezona je dlouhá. To znamená, ty malé děti mají možnost trénovat v hale, ale samozřejmě nemůžou trénovat venku. Proto tady ty halové turnaje jsou přínosem, aby nejenom kromě trénování, ale aby si mohli změřit své síly s ostatními vrstevníky. Jak jsem říkal dříve, tady ten turnaj není první. Já si myslím, že paní ředitelka nám vychází tady v tomto směru vstříc, takže si myslím, že tady ty turnaje v budoucnu budou pokračovat. V 19. kole šance extraligy se hraničtí házenkáři utkali s celkem z Kopřivnice. Přestože se domácím hráčům už od začátku dařilo bodovat, kopřivničtí hráči v závěru utkání zvrátili ve svůj prospěch. Začátek utkání se vyvíjel příznivě pro hráče Cementu Hranice. Soupeř je pomalu ale dotahoval. Před koncem zápasu srovnal na 24-24. A v poslední minutě inkasovali hráči Cementu gól ze sedmičky. Kopřivnice si tak odváží cenné těsné vítězství a posun na páté místo. Cementáři ale dál zůstávají ve spodní části tabulky. S celkem kopřivnických Vikingů se utkali hraničtí florbalisté. Bohužel zopakovat vítězství z prvního vzájemného zápasu se jim tentokrát nepodařilo. Vikingové zvítězili a hraničtí tak spadli na 10. průběžné místo tabulky. Tak, dneska máme velmi důležitý zápas, 19. kolo Národní ligy, hrajeme proti Kopřivnici, která je první v tabulce. Zatím FBC Hranice jako jediný tým porazilo Kopřivnice v prvním kole v základní části. A dneska se pokusíme zase nad nima vyhrát, umíme to na ně. A budou to velmi důležitý tři body, pokud se nám podaří, protože jsme na hraně 8. 9. místa a máme poslední čtyři kola do konce základní části. Máme poměrně hodně mladý tým, proto ta první polovina byla taková jakoby rozpačitá a jsme teda níž v té tabulce, ale věříme, že teďka ty poslední zápasy se ukazuje, že velké zlepšení hlavně těch mladých kluků a začínali dávat góly a nahrávky a to je strašně důležité pro nás. Muži FBC Hranice nakonec podlehli Kopřivnici 8-1, když jim utekla první třetina. Zkušený soupeř si pak výsledek pohlídal. Hranice jsou tak na 10. průběžném místě a k play-off na 8. příčku jim chybí 2 body. Přestože tento zápas nedopadl až tak podle očekávání, vedení florbalu přece jen něco potěšilo. Úspěch našich mladších žákyň, která shodou okolností dneska hráli v Ostravě. Hráli jsme proti Vítkovicím, FBC Ostrava, Kopřivnici a Lutinu a vyhráli jsme tam celý turnaj. Měli jsme jednu remízu a tři výhry, takže velká gratulace holkám. Poslední reportáž symbolicky uzavřela dveře za dnešním vysíláním. Už dnes ale připravujeme reportáže do toho příštího za týden, kdy se opět uvidíme.